Vítám vás, vážení diváci. Dnešním hostem pořadu Rozhovor s osobností Pacovska je spisovatelka a publicistka Jana Šrámková. Kromě vlastní tvorby, za kterou získala významná ocenění, publikuje také texty v týdeníku Respekt nebo spolupracuje s Českým rozhlasem Plus a dalšími médii. Přestože se v Pacově nenarodila, vlastně ani v jeho blízkém okolí, považujeme ji dnes rádi již za Pacačku. Dobrý den, paní Šrámková. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy se věnujete převážně literatuře pro děti a mládež. Co vás přivedlo zrovna k tomuto druhu literatury? Tak já nepíšu jenom pro děti. Začínala jsem nebo debutovala jsem textem pro dospělé, klasickou prózou. A teďka zrovna zase píšu klasickou prózu, nebo píšeme s jedním kamarádem, spisovatelem, román na půl. Ale je pravda, že poslední roky jsem se daleko víc věnovala tvorbě pro děti, což samozřejmě trochu souvisí s tím, že sama mám 3 děti, ale ne nutně, že bych chtěla psát pro ně. Spíš zkrátka doma není dost klidu a soustředění na velký text, takže to je výhoda těch textů pro děti, že to jsou taková jako menší sousta a dají se dělat v kratších časových úsecích. Jak by podle vás taková kniha pro děti měla vypadat? Úplně jakkoliv. Já hodně bojuju proti takovému termínu, který v tom literárním prostoru hodně zaznívá a rezonuje, a to je pojem dětský čtenář, že zkrátka musíme vycházet vstříc dětskému čtenáři a dělat mu knihy na míru a co dnešní dětský čtenář vyhledává a potřebuje. A já dost lobuju za ten podle mě zcela přirozený pohled na věc, totiž že typů dětských čtenářů je úplně stejně jako typů dospělých čtenářů, protože ku podivu děti nejsou nějaká jako homogenní skupina nebo jiný živočišný druh, ale jsou to zkrátka lidé, jsme to my, akorát v mladším provedení. Takže každý má jiný vkus, každé dítě má jiné čtenářské záliby, někdo zkrátka potřebuje, aby kniha byla vtipná a aby se u ní smál, někdo potřebuje, aby byla dobrodružná, někdo potřebuje, aby hrdinové byli co nejvíc jako on a moje děti preferují příběhy o skupinách dětí a co zažívají zkrátka ve škole a doma, zatímco jiní zase potřebují výlety jako do fantazie. Takže dětská kniha může vypadat dost jakkoliv, ale asi jediné kritérium, měla by být dobrá, měla by být krásná, protože zkrátka kniha pro děti je často první galerie, do které dítě vstupuje. A myslím, že hodně záleží na tom, jak jsou ty knihy vypravené, ilustrované, graficky zpracované. Co se týče právě těch ilustrací a grafické stránky, máte jako autorka vliv na to, jak bude finálně kniha vypadat? Já jo. Záleží, jakého si vyberete nakladatele. Funguje to hodně v různých nakladatelských domech. Velká nakladatelství obecně pracují tím klasickým modelem, že zkrátka přijmou od autora text a ten už po své ose dají někomu oilustrovat a ten autor do toho nemá mnoho co mluvit, nebo třeba může říct, jako co preferuje, co si představuje. Ale mně tenhle způsob není blízký, takže já radši pracuji s malýma nakladatelema, kde od začátku vím, že si tu knihu můžu zkrátka hlídat a vést za ruku až na pulty v podstatě. Takže ostatně mě právě na knihách pro děti moc baví a užívám si tam tu možnost spolupracovat s dalšími těmi tvůrčími elementy v tom procesu. Takže já velmi často nezačnu sama psát text, ale nejdřív si najdu ilustrátora, jehož práce se mi líbí a říkám si, že by bylo moc hezký udělat společně knížku a jdu za ním a třeba se ho ptám, jaké téma bys rád ilustroval nebo ilustrovala a ještě ti ho nikdo nenapsal, protože vím, že když ten ilustrátor bude dělat něco, na co se sám těší a co se mu dělat chce, tak ty ilustrace budou zkrátka dobré. Takhle vznikla třeba kniha Zuza v zahradách, kde jsem přišla za Andreou Tachecí, se kterou jsme teda nakonec těch knížek udělali už i víc a ještě zase jednu teďka plánujeme. A ona zkrátka řekla, že by ráda dělala knihu o zahradách, o různých typech různých zahrad. Tak jsme vymysleli Zuzu. Podobně vznikal vlastně i Kuba Tuba Tatubán a tam to dokonce bylo tak, že ten původní nápad byl ilustrátora Filipa Pošivače, se kterým taky už od té doby spolupracujeme na víc projektech. A vlastně to bylo tak, že jeho nápad byl, že by chtěl udělat knihu,
která se bude odehrávat v metru, ale v takovém jako alternativním metru. Co se děje pod klasickými zastávkami metra, že je vždycky pod každou nějaký osobitý svět. Mm-hmm. Jedné třeba botanická zahrada, jinde Luna Park. A tak jsem zkrátka vymyslela nějaký příběh, který by do sebe tady ten nápad zakomponoval. A nebo tady, Matilda a růžovej vlk, což je komiks, ten teďka akorát vyšel nově, je to kniha sebraná z malých komiksů, které vychází pravidelně v dětském časopisu Raketa a tam dokonce ani nejsou ty postavy moje. Ty si vymyslela přímo ta kreslířka a začala, myslím, první díl udělala úplně sama a pak přišla na to, že by potřebovala, aby zkrátka ten scénář někdo ošéfoval další, takže jsem byla přizvaná do toho projektu a ráda zkrátka pracuju takhle napůl. Prostě ilustrace je pro mě úplně zásadní. Vy jste už v roce 2009 získala cenu Jiřího Ortena pro mladé autory. Tu jste dostala za novelu Hruška do otyr, která vypráví příběh dospívající dívky, která prochází různými životními zkouškami. Jsou vaše příběhy inspirované třeba vlastními zážitky? Myslím, že to jinak ani nejde. I když to vůbec neznamená, že musíte psát o sobě a o vlastním životě v té základní lince. Myslím, že s touhle otázkou se právě pojí, že si, když řeknete, že je ta kniha nějakým způsobem autobiografická, tak si každý řekne jasně, tak to je jako o ní a ona zažila třeba takovýhle vztah nebo takovéhle trauma nebo něco takového, ale takhle jednoduché to úplně není. Třeba v té Hruška dotyr jsou dvě hlavní postavy holčičí, ta hlavní protagonistka Veronika a její blízká kamarádka Madla a oni jsou trochu jako yin a yang. Oni jsou každá zkrátka úplně jiná. Jedna je velmi tichá, plachá, silně introvertní a ta druhá je zase taková hřmotná, je všude plno, je hodně extrovertní. A ve skutečnosti, když se sesadíte dohromady, tak tvoří takovou jednu harmonickou osobnost, kterou teda neříkám, že jsem, ale možná bych ráda byla. Ale zkrátka do každé z nich jsem promítla nějakou svoji stránku, nějaký kousek sebe. Takže v tomhle smyslu třeba ta kniha autobiografická je, nebo vždycky, když člověk tvaruje nějakou postavu, tak zkrátka do ní promítá nějakou svoji zkušenost třeba s lidmi, jak je zná, ale neznamená to, že ty lidi by prožili stejnou jako historku, kterou já použiju jako příběh, ale zkrátka nějaké jejich jednání, jejich reakce, jejich emoce, jejich způsob prožívání, tak jak jsem třeba měla možnost ho vidět, tak mě zaujímá, jak ho zapracuju do textu. Obecně vy už jste zmínila, že některé knihy jsou v podstatě napsány na motivy ilustrátora, jiné knihy mají jiná témata. Kde ta témata hledáte? Já vlastně nehledám témata, proto se mi líp mluví o knihách, které už jsou delší dobu na světě, když ta kniha vyjde a projde nějakou kritickou reflexí třeba i odborné veřejnosti nebo čtenářů, tak i mně se vlastně podaří se na ní zpětně podívat a najednou v ní vidím ta témata. Třeba teďka zrovna měl premiéru film, kde jsem psala scénář a najednou, když ho vidím na tom plátně a je to hotové, tak si říkám, no jo, to je vlastně strašně zajímavé, jak tady ty dějové linky. A teď jsem schopná o tom mluvit a pojmenovat to, ale dokud to píšu, tak toho schopná nejsem, protože já nepíšu jako na základě nějakého konceptu, že bych si řekla, bude to o něčem a teď teda vymyslím příběh, který by ilustroval nějakou moji myšlenku. Já zkrátka píšu příběhy. Začínám tím příběhem velmi často postavou. Výjimečně třeba prostředím, jako to bylo u těch zahrad, nebo u toho metra, ale zkrátka mám něco, co jako má být odvyprávěno a vlastně neřeším, co z toho vyplývá, tak jako si myslím, že podstatou příběhu je, jak se odvíjí a sleduje nějaký lidský osud a teprve až zpětně jsme schopni říct třeba, jaký ten život byl a co byly vlastně jeho vrcholy a co byly jeho nejproblematičtější momenty a jestli k něčemu byl. Takže podobně to vnímáme s tím příběhem. Možná jsem na začátku se měl zeptat, jak jste se vlastně dostala k psaní a kdy jste se k němu rozhodla? To jsem trošku vynechal. No, poměrně pozdě. Vím, že spousta už dětí jako sní o tom, že budou jednou spisovatelem nebo spisovatelkou, tak mě to ani nenapadlo. Jakkoliv trochu jsem psala. Já jsem třeba byla vášnivý čtenář májovek, když jsem byla malá, psala jsem májovky, dneska se tomu říká fanfiction, dřív jsme proto neměli žádný pojem, ale dělali jsme to samozřejmě taky. Ale
potom mě to nějak jako pustilo nebo ani nenapadlo, ale stalo se mi někdy kolem maturity, chvíli před ní, že jsem začala úplně chorobně hodně psát. Potom jsem šla studovat teologii, to jsem 3 roky studovala a během té doby jsem pořád četla, pořád. A navíc tam i tím, že jsem se začala intenzivně zabývat jazyky, hebrejštinou a řečtinou, tak mi začalo fascinovat, jak ty jsem poprvé nahlídla do toho, jak vlastně způsob, jak je tvořený jazyk, jeho gramatická struktura, jak silně ovlivňuje myšlení daného jako národa nebo skupiny lidí, která ten jazyk používá. A začala jsem se zajímat víc o jazyk. A četla jsem zkrátka tak moc, že už mi to začalo trochu překážet v životě. Nebyla jsem moc schopná dělat konstruktivně nic jiného. Pořád jsem četla beletry a vždycky mi přišlo zajímavé, když jsem si četla nějaký doslov nebo nějakou recenzi v nějakém literárním časopise, takovou jako dobrou, větší, hloubkovou. Jak jsem si říkala, jak je možné, že ti lidé z toho jako vyčtou tolik. Já tam toho zkrátka tolik nevidím. A tak jsem ty texty četla znova a znova a vlastně jsem četla některé texty jako pořád dokola. Ten proces mě fascinoval, jak pokaždé v tom najdu něco jiného a zase nějakou jako jinou vrstvu odhalím a víc se do toho ponořím. A furt jsem chtěla nějak jako víc a nevěděla jsem, jak můžu ještě víc číst, až mi vlastně přišlo, že jediná logická další cesta je, že k tomu jako něco sama napíšu, že se do toho proudu literárního jako čtenářského připojím tím, že ještě něco sama připíšu. Takže pro mě je to jenom taková jako odnož čtenářské vášně a zkrátka čtení a psaní jsou dvě strany jedné mince, které patří k sobě. Častými hrdiny vašich knih jsou kromě dětí také zvířata. Mm-hmm. Proč? Protože jsou báječná. No, já jsem jako malá měla nejradši pohádky se zvířecíma hrdinama. Vždycky mě to fascinovalo. Potom jako moje první životní fantazie, kterou jsem měla moc ráda, byly letopisy Narnie, kde taky tam mluvící zvířata sehrávají významnou roli. A tak mi to nějak přišlo jako úplně přirozené. Takže první kniha, kterou jsem napsala pro děti, to je Putování žabáka Filemona, tak tam byl hlavním hrdinou Filemon, což byl můj plyšák, kterýho jsem dostala od svého muže za státnice. A zkrátka jsem mu jako přiřkla to, že bude putovat pod Krkonoším a hledat továrnu, kde se narodil, což najde na cedulce, kterou má všitou v boku, jako název nějaký továrny a teďka si myslí, že to je místo, kam patří a kde najde svůj skutečný domov. Takže putuje pod Krkonoším a hledá továrnu. No a potom mám třeba knihu Bratři v poli. Jejíž hlavní hrdinové jsou Hraboš a Sisel a jmenují se Dageš a Mapík. A tady je vlastně docela zajímavý příběh, odkud se odvíjí ta kniha. Já jsem právě během toho studia teologie musela dělat hebrejštinu a na první hodině hebrejštiny jsme otevřeli učebnici a tam jsme viděli tu abecedu vypsanou. Samozřejmě první věc, se člověk musí naučit abecedu a všichni z toho šli do kolen, protože to není úplně hezký pohled, dokud se v tom trochu nevyznáte. No a já jsem se začala hrozně smát. Oni na mě koukali, proč se smějou a já jsem si všimla, že první kapitola pod tou abecedou se jmenuje Dageš a Mapík a to jsou dvě diakritická znamenka z hebrejštiny, jako je dvě tečky. No a já jsem si říkala, to jsou tak krásná jména Dageš a Mapík, tak budu muset jednou pojmenovat nějaký jako koťata nebo štěňata nebo nevím co, protože ještě jsem nevěděla, že budu psát a že se to obejde i bez domácích mazlíčků. Takže asi 15 let se mnou ty jména šly a čekaly na svoji chvíli a potom jsem se teda odhodlala k psaní té knihy. A měla jsem vlastně jenom ta jména, věděla jsem, že to budou dvě zvířata. A teďka jsem hledala tu dvojici podle toho, že jsem chtěla, aby ta zápletka spočívala v tom, že když se spřátelí, tak jedno to zvíře bude hibernovat, bude spát, bude se ukládat k zimnímu spánku a to druhé najednou tam zůstane samo a bude na ně muset čekat. Takže jsem hledala dvojici zvířat, která ideálně budou jako proporčně podobná, budou si blízká, ale budou mít tady tu odlišnost životního cyklu. Když jsme mluvili o ceně Jiřího Ortena, musíme zmínit také Magnezii literu, kterou jste získala letos za knihu Fánek hvězdoplavec. Je to pro vás zatím největší úspěch vaší kariéry? Tak
Já myslím, že úspěchy kariérní jsou úplně jiný než ty ocenění, zvlášť když člověk do toho provozu uměleckého trochu nakoukne, tak vidí, že získat nějaké ocenění je z velké části dílem náhody. Samozřejmě musíte jako napsat nebo vytvořit něco, co trochu stojí za to, ale těch proměnných a těch faktorů, na základě kterých se poroty rozhodují, je strašně moc. Takže to je třeba brát, chtěla jsem říct sportovně, ale zrovna u sportu to myslím funguje jinak. Tam, když se měří časy, tak je to poměrně jako jednoduše měřitelný ty úspěchy. V tom umění to zkrátka funguje jinak, to není závod. A je to příjemná věc, která vám jako udělá hezký večer, možná i následující ráno, a třeba to pomůže medializaci té knihy nebo toho díla, což je na tom fajn, ale na tom to nestojí a nepadá. Vlastně daleko silnější jsou některé čtenářské ohlasy, když přijdou, třeba si můžete popovídat s někým, nebo vám někdo napíše, u koho vidíte, že ho ta daná kniha nebo ten příběh skutečně zasáhly, že s nima sám něco jako prožil, že to nebyla jenom taková jako zábava na prolistování, ale že třeba u dětí, že je to nějakým způsobem formuje, že se k tomu příběhu vrací, že je to třeba pro ně bezpečný prostor, do kterého utíkají vždycky, když si potřebují od něčeho odpočinout, nebo s těma dospělýma je samozřejmě ještě takový jako snažší nebo sofistikovanější o tom komunikovat, a člověk se dozví jako třeba neuvěřitelné věci o vlastních textech, které by ho ani nenapadly, a to je moc zajímavý a hezký. No. Ale vlastně asi ten pro mě úplně nejsilnější moment v psaní, co je jako ta největší odměna nebo největší úspěch, je, když se s něčím perete, chcete to nějak zpracovat, ono se to většinou jako nepoddává hnedka, nebo je to zkrátka chaos, je tam spousta různých linek, motivů, a vy nevíte co a jak, jestli začít ze začátku nebo z prostředku, a já jako nepíšu ráda nějakou metodou, já zkrátka po každý do toho jdu jako bez zkušeností, jako nově, a hledám, co z toho vyleze, jestli to bude použitelný, a vždycky takový znamení toho, že se to odehrává tak, jak má, a že to někam směřuje, je, že najednou trochu jako mimo vaší kontrolu ty věci do sebe začnou v nějaký okamžik zapadávat. A najednou sami zjišťujete, že ani jako racionálně bych to nevymyslela, takovýhle jako nápady nebo náhody by se dalo říct, ale zkrátka ten text se začne nějak jako uzavírat a začne dávat smysl a držet tvar. A najednou se na něj právě z odstupu podívám a mám pocit, že jsem v něm třeba dokázala vyjádřit něco, co ani jako vědomě bych neřekla, že ve mně je, nebo že jsem potřebovala říct, ale najednou zpětně vidím, že to je asi opravdu něco, co pro mě třeba je důležitý, a teď jsem to najednou zvládla nějak komunikovat, a to je moc hezký pocit. Já se přesto ještě jednou vrátím k různým oceněním, protože vím, že máte poměrně nedávný nebo čerstvý úspěch s vaší scénaristickou tvorbou, respektive filmovou tvorbou. Můžete nám k tomu něco říct? Já jsem právě s Filipem Pošivačem, se kterým jsem se seznámila u téhle knížky Kuba Tuba Tatubán, tak mě přizval k psaní filmu. Já jsem do té doby neměla žádnou scénaristickou zkušenost, ale všichni se mnou měli trpělivost a naštěstí ten vývoj toho filmu je jako neuvěřitelně dlouhé martýrium, takže jsem měla za tu dobu čas se to naučit a nějak to chytnout. A napsala jsem zkrátka scénář k celovečernímu filmu, jmenuje se Tonda, Slávka a kouzelné světlo, a teďka měl v létě festivalové premiéry. Do distribuce půjde v prosinci, takže se těším, že už o něm nebudu mluvit jen tak jako virtuálně, ale že ho taky snad někdo uvidí. A ten film byl teďka na festivalu v Annecy, což je takový největší festival animovaného filmu na světě, a získal tam cenu poroty v soutěži celovečerních filmů, což je veliký úspěch, a já se raduju za všechny ty filmaře, kteří s tím filmem museli strávit ještě daleko víc času než já. Velkým tématem vašich knih je také domov. Sama jste ale v rozhovoru pro Český rozhlas řekla, že ideální domov úplně jednoduše popsat nejde. Když to vztáhnete na vás osobně, našla jste ten pravý domov u nás v Pacově? No samozřejmě. Tak jak jste říkal, asi mít domov a zázemí, což je mimochodem název jedné z mých pros, právě protože je to trochu moje téma, tak to je asi celoživotní proces. To asi není něco, co někde je na nějakém místě a už není třeba o to usilovat a budovat to a pečovat o to. Ale
Je pravda, že já nemám úplně nikde zapuštěný kořen. Já jsem byla hodně stěhovavá a můj táta je farář a faráři a vojáci se často stěhujou, s těma se tak libovolně šoupe po vlasti. Takže já jsem vlastně, když se mě někdo zeptá, odkud jsem, tak dost znervózním, protože nemám co říct. Ale většinu života jsem strávila v Praze a už mě to tam hrozně jako nebavilo. Chtěla jsem pryč a strašně mi chyběla nějaká krajina. A dlouho jsem chtěla, zvlášť když už jsme pak měli děti, tak jsem chtěla mimo velké město. Muž to viděl trochu jinak, protože on pochází z malé vesnice na Valašsku, takže ten v 18 přišel do Prahy studovat a město mu učarovalo a nechtěl z něj pryč a dlouho se ho nemohl nabažit. No ale už to na nás nějak přišlo konečně a COVID byl takový dobrý katalyzátor vyzkoušet si, jaké to je žít někde, kde není úplně obrovský kulturní program, jako každý večer nemůžete někam chodit a zkrátka ty benefity toho velkého města najednou se vygumovaly a člověk spíš narazil na tu patologii toho, jaké to je bydlet někde v malinkém bytě, obklopen stovkami tisíc lidí, když zkrátka nemůžete vyjít najednou někam do polí nebo do lesa a normálně se nadechnout. Takže v té době jsme zjistili, že nám vlastně to, co to velké město běžně poskytuje, ani nějak nechybí, že jsme stejně už jako nejradši společně doma. A začali jsme hledat nějaké místo, kam se přesunout. A byl to dlouhý proces a dílem náhod, a nebo jestli někdo rád tomu říká, že je to nějaký osud nebo nějaký jiný způsob vedení všeho míra. Zkrátka jsme skončili tady a jsme nadšení a moc si to užíváme. A čím to, že zvítězila zrovna Vysočina? No, my jsme chtěli někam, kde je to pěkný. A tím, že máme teďka velkou část rodiny v Praze a dlouho jsme tam žili a máme tam hodně kamarádů, tak jsme tak nějak postupovali v soustředních kruzích dál a dál. Ale zkrátka v těch středních Čechách nás to nikde úplně neoslovilo. Za prvé jsou hodně placatý a to my úplně nemusíme. A všude tam rostou netykavky a akáty jenom. A tak je to tam hodně drahý. A když je to na vlaku, tak je to úplně nesnesitelně drahý. A No zkrátka nikde to jako nebylo úplně ono. A nechtěli jsme mít Prahu jako spádové město, aby potom, když člověk potřebuje je do města, tak strávil vždycky jako hodinu v koloně. Takže jsme šli někam dál a přímo na Pacov jsme teda narazili takovou dost neuvěřitelnou náhodou. My jsme to město znali jenom jako adresu, protože naše děti se svým pražským oddílem jezdí k bratřicím na tábořiště, na tábory už dlouho. A my jsme vždycky posílali pohledy poste restante na pošta Pacov, Žižkova 1100. A teďka se jeden rok přihodilo, že naše dcera měla docela vážný zdravotní problémy, ale hrozně toužila na ten tábor jet, protože zkrátka tábor jsou nejlepší dva týdny v roce. A tak jsme jí to chtěli dopřát, ale chtěli jsme být někde poblíž a tak jsme hledali nějaké jako ubytování, že zkrátka pojedeme s mužem na dovolenou někam jako do blízkosti tábořiště. A skončili jsme v Obratani v takovém domečku a bylo to tam moc fajn. A při té příležitosti jsme objevili Pacov a najednou, už jsme v té době hodně hledali na Vysočině, ale od dálnice nahoru, spíš na Havlíčko-Brodsku. Ale nikde to úplně jako nezaklaplo, vždycky jsme si něco vybrali jako v mapě nebo o tom něco načetli a říkali jsme si, jako to bude skvělý a pak jsme tam přijeli a nějak zkrátka ta chemie tam nezafungovala. No a to se v Pacově stalo dost okamžitě. Takže jsme si říkali, jestli někam, tak sem a jestli někdy, tak teď. A vlastně další léto už jsme se stěhovali. Našla jste tady nějakou inspiraci? No, to určitě. Tak pro mě je důležitá právě ta krajina. Máme psa a já jako ráno vždycky vypravím děti do školy a vezmu psa a jdu do polí. A zkrátka ta příroda, to, že může člověk opravdu stejný místa každý den sledovat ty nejmenší detaily, jak zkrátka ten rok jako probíhá, co se děje, jak věci vypadají jinak v různém počasí, v různých podmínkách, v různých obdobích, tak to je prostě fascinující a z toho čerpám hodně. Napsala jsem do rozhlasu pár fejetonů o místní pejskařský komunitě už a samozřejmě mám takovej
takový jako plán nebo takovou vizi, že jednou nějakou velkou prózu si vyžádá Stražiště, který mě fascinuje tím, jak funguje ve všech rozhovorech téměř jako nějaký mytologický prostor, ale nikdo není schopný pojmenovat proč a co se tam vlastně kdy stalo. A vlastně to je všechno takový jako malý, normální, ale stejně, když se o tom mluví, tak zkrátka si představíte to místo v mlhách a že to je něco velkého. Takže jednou to určitě přijde. To už částečně odpověď na moji další otázku, co chystáte nového, nebo na co se můžeme těšit. Máte v hlavě nějaké projekty? Mám. Já mám vždycky v hlavě hodně projektů, ale to neznamená, že bych intenzivně pracovala. Moje zkušenost je, že jako s psaním nelze pracovat příliš intenzivně, že tam jako nějaká velmi omezená kapacita, kterou na to psaní mám. A když píšu zkrátka e-maily, moc e-mailů, nebo úplně jako pracovních jednoduchých věcí, tak už třeba nezbývá čas na psaní beletrie. Ale něco plánuju, protože já potřebuju text vždycky mít jako mnoho let v hlavě, než ho začnu psát. Dokonce jako když píšu malý Leporello, tak je to na nějaký nápad, který mě napadl už před x lety, protože jako tím časem se ty nápady ve mně teprve usazují a nějak krystalizují a já právě, když chodím s tím psem tou krajinou, tak si představuju různý scény z různých jako možná budoucích knih ze svých nápadů a představuju si různý dialogy a co se tam odehrává a tvářím se u toho dramaticky nebo doma sedím u stolu a ptají se mě, co se ti děje a říkám, je, promiň, nic, já zrovna jsem někde jinde. No, takže takhle si potřebuju dlouho něco představovat a přehrávat a takhle sebou pár nápadů nosím. Ten, který dojde zpracování asi nejdřív, je, jak jsem říkala, ten román s tím mým kamarádem Janem Němcem, což je teda výborný prozaik a on to tak umí všechno pregnantně pojmenovat. Já dokud to nenapíšu, to neumím pojmenovat, takže on říká, že píšeme román o bytové krizi. Tak to tak asi je. A taky s Androu Tachezi rozděláváme knížku o takovém klukovi, který se hledá a právě chodí hodně krajinou a dostane nějaký úkol, který musí splnit a právě v symbioze s přírodou najde něco, o čem možná ani nevěděl, že potřebuje, ale no, těžko se o tom mluví, takhle to zní příliš ezotericky. Každopádně zase vzniká nějaká takováhle dětská knížka a teďka zrovna zvažuju, jestli neskusím Fánka Hvězdoplavce, taky ho ukážu, což je teda ta moje poslední dětská knížka, co teďka ji různě představuju a jezdím s ní, tak jestli ji taky nebudu zkoušet převést do filmového scénáře, protože ona je velmi jako vizuální. Uvidíme. No, budeme přát hodně štěstí. Možná bych se ještě vrátil na úplný začátek, kdy jsem se ptal, jak jste se k literatuře dostala, jaké autory vy jste četla? Co vás nejvíc bavilo? No, jako s dětskýma knihama je to úplně u mě jednoduchý. Tam mám svůj veliký vzor, jako nedostižnej, a to je Daisy Mrázková, česká výtvarnice, ilustrátorka, která knihy pro děti teda i psala, dělala autorské knihy, což dneska je úplně běžný model, ale v její době to zase 60., 70., 80. léta, to zase tak běžné nebylo. A jako její styl krátkých, úplně jednoduchých, průzračných věd, za kterýma se ale skrývá něco, nad čím i dospělému jako padá brada, protože to má vlastně ty jednoduché, hodně přírodní texty, mají jako velikou vlastně filozofickou hloubku. Tak tam to mám s tím vzorem jasné. U té dospělé prozy to není tak jednoduché, tam těch vzorů asi bylo strašně moc a asi nemůžu říct, že mám jednoho spisovatele, který je zkrátka jako nějaká meta, kam se toužím jako přiblížit, ale na té mojí cestě často se mi to stane, když se třeba peru s nějakým textem nebo s nějakým nápadem, který chci zpracovat, takže mi zkrátka přijde do rukou nějaká kniha, která s něčím pracuje nějak nově a dodá mi třeba odvahu vystoupit z nějakého klasického rámce, ve kterém uvažuju a zkusit něco jinak. Takže takhle v různých obdobích pro mě byly důležité různé knihy, které třeba dneska zpětně už ani nepovažuji za ty nejdůležitější, ale zkrátka v nějakém období pro mě byly zásadní.
kdybych jich měla pár jmenovat, tak třeba Modlitba za Owena Meanyho od Johna Irvinga, nebo Jmenuji se Asher Lev od Chaima Potoka. Dlouho pro mě takovou referenční autorkou byla Virginia Woolfová, která píše naprosto nedějově, což mi v něčem je hodně blízké. Teďka zase se raduju, že mě třeba ta scénaristika učí jako se k těm dějům a rychlejším dějům vracet bez možnosti nějakých jako širokých lyrických popisů. Taky ty komiksy jsou dobrá terapie na můj lyrismus samozřejmě. A co ještě k těm titulům? Tak asi když člověk studuje literaturu, což jsem potom teda 5 let dělala, tak musí přijít nějaké jako to kunderovské období nebo číst postmoderní autory, ale bylo to pro mě období a dneska už si zase jako užívám víc jako fantastičtější a magičtější literaturu. Já vám poděkuju za zajímavý rozhovor na zajímavé téma. Dozvěděli jsme se spoustu věcí, které asi člověka běžně ani nenapadnou, kam chodíte pro inspiraci, co vás zajímá a z čeho vlastně ty příběhy tvoříte. Popřeju vám hodně minimálně stejných úspěchů, jako jste zaznamenala doteď, a především hodně spokojených čtenářů. Moc děkuju a já děkuju za vlídný přijetí ve městě. Děkujeme. A děkuju i vám, vážení diváci, za vaši pozornost. Naschledanou.